Strana 19, cvičení 2, a protože víte, že jsme na stránce, kde jsou příklady pro cvičení, tak začnete počítat sami. Takže si přečtete všechna zadání, vyberete si jednu, dvě nebo všechny tři slovní úlohy, přerušíte si video, vypočítáte, no a potom si porovnáme svá řešení. Dejte se do práce! Tak máte hotovo. Tak kdo si vybral Ačko? Co si přečetl v zadání slovní úlohy? Na vozíku můžeme přepravit náklad o maximální hmotnosti 500 kg. Potřebujeme převést 35 pytlů cementu po 25 kg a 15 pytlů omítkové směsi po 20 kg. Kolikrát nejméně musíme s vozíkem jet, abychom přepravili celý náklad. Takže stačí nám kolikrát nejméně. Navrhnu vám řešení. Abychom přepravili celý náklad, musíme jet nejméně třikrát. Jak jsme se k tomu dostali? Cement. 35 pitlů, to jsem tady potrhnul, po 25 kg. Takže to vynásobíme a získáváme hmotnost cementu 875 kg. To samé s tou omítkovou směsí. 15 pitlů po 20 kg, což je 300 kg. Hmotnosti sečteme, 1175 kg, a teď si uvědomíme, že na vozík narovnáme jenom 500 kg. Takže tu celkovou hmotnost vydělíme, co se vejde na vozík a získáváme dvě, zbytek 175. Co to znamená? Že dvakrát jet nemohu, protože tady by mě ještě zůstalo ležet 175 kg, no a já mám převést, jak to tady je, celý náklad. Takže musím jet nejméně třikrát, abych všechno převezl. Čili máte to taky tak, nemuseli jsme vůbec počítat, kolik pitlů cementu a kolik pitlů omítkové směsi narovnáme na ten jeden vozík. Stačilo vypočítat, kolikrát nejméně pojedu. Podíváme se na B. V dvoulitrové lahvi jsou 4 decilitry vody. Kolik vody Musíme, já jsem tady zapomněl potrhávat, kolik vody musíme do lahve přilít, aby byla z poloviny naplněná. Možná, že jste si to nakreslili, tak se podíváme na řešení, jak to tady máme. Aby byla láhev z poloviny naplněná, musíme do ní dolít ještě 6 decilitrů vody. Jak jsme se k tomu dostali? Objem láhve 2 litry. 1 litr je 10 decilitrů, 2 litry 20 decilitrů. Polovina lahve to je, to je 10 decilitrů, to je 1 litr. V lahvi jsou 4 decilitry, takže 10 decilitrů minus 4 decilitry rovná se 6 decilitrů. Musíme dolít, abychom jim měli do poloviny dolitou. Máte? Bezvadný. No a ti, co se pustili do C, Cena jednoho chlebíčku, jednoho chlebíčku je 15 korun a cena krabice, krabice na chlebíčky 10 korun. Kolik chlebíčků v krabici jsme koupili, když jsme zaplatili celkem 235 korun? No tak to by nemělo být náročné. Takže víme, koupili jsme 15 chle z chlebíčků. Tak, jak jste to udělali? Možná, že jste počítali až tady od tohohle toho. 235, to je i s krabicí. Odečetli jste krabici. 225, vydělili cenou jednoho chlebíčku. No a to vám vyšlo 15. Takže v krabici jsme koupili 15 chlebíčků. Tak jak jste na tom? Slovní úlohy. Dobrý? To jsem rád.